Vyrazili jsme z Digital Love na Mercedes-Benz Fashion Week, kde právě Mercedes představuje svůj nový energy drink. Hemží se to tu celebritami a vystoupí z náš oblíbený DJ Brian, kterého tam právě teď jdeme vyspovídat. Prosím tě, tebe je většinou vidět na festivalech a klubech a najednou prostě na takovýhle VIP akci, jak se tady cítíš? Já úplně báječně, jako já mám G-Star rád, takže jako jsem tady jako doma. A řekni, co jsi připravil, co budeš hrát, nebude to asi klasika, EDMko, nebo jdeš spíš do Deep Houseu? Ne, určitě, možná je to slyšet pozadí, jako na začátek hraju takový lounge, chillout nějakou pohodovou muziku, pro lidi, co přicházejí. Na modní přehlídku mám připravený něco víc funky. Známí nějaké veselé jako věci a potom zase budeme pokračovat v Deep Houseu a takových pohodičkách. Tady je to dneska samá celebrita. Cítíš se taky jako česká celebrita? Já vůbec, já to neřeším. Jako, já jsem to úplně normální, jako já jsem normální. Co se týče elektronické hudby, máš tom zalíbení nebo jako líbí se ti elektronická hudba? No musím říct, že jsem taková stará škola. A že jsem na to nikdy moc nebyl, ale teď, jak mám přítelkyni Moniku, tak musím říct, že mě učí spoustu věcí poslouchat, jak tak bývá, ovlivňuje tě tvůj partner. Takže moje partnerka mě ovlivňuje hodně a poznávám DJ české provenience a chodíme do třeba barů, kde hrajou DJové, který ona zná a musím říct, že jsem třeba objevil kouzlo Deep Houseu. Vůbec jsem to jako předtím nějak nereflektoval a teď mě to strašně baví, ale mám to jako vždycky jako v autě anebo v baru, ale přímo jak kdybych šel třeba na festival, to ne. Krásní lidé, celebrity, skvělá moda a k tomu DJ Brian a Leoš Mareš za pultem. Tak to byl Mercedes-Benz Fashion Week. Dobrou noc.